Ahoj, já vás vítám u dalšího vlogu. Jsme zpátky v Jizerkách a tentokrát jsem v oblasti, kam se zase tak často nedostanu, ale jsem tady vždycky vlastně moc ráda. A je to oblast Stmrku a Nového Města pod Stmrkem a jdeme výroční hike, nebo výroční, je to hike. Tady chodím už tak 4 nebo 5 let. Musím se podívat do historie, kolik je to opravdu let. A je to vždycky stejná trasa. Dojet vláčkem do Nového Města pod Stmrkem, vyjít nahoru na Stmrk. Trochu tam zmrznout, protože tam je vždycky větší zima než dole v údolí, nebo je tam prostě kosa. No a potom zpátky po Červený značce přes Huberku do Hejnic, přes vlastně Libverda, kde si dát nějaký občerstvení a zase zpátky naskočit na vlak. Takže tak, není to dlouhý výlet, ale je to moc hezký výlet a je to vždycky právě na 17. listopadu, což je teď, tenhle den, kdy to natáčím. Takže oslava svobody a možnosti pohybovat se, jak chceme. Takže pojďte se mnou. Podzimy, když už spí skoro zima, je v plném proudu. Všechno už je opadený. No, už je chladno. A my jsme na Smrku. Tady za mnou se schovává rozhodna. A já jsem dobrý, já si dám buchtu. Výhledíky. No, to bude zajímavý tady ten nebeský žebřík. Nebo je to, že si neznám, ale nedávám jim volný trůjík. Bude zapotem, že páníček, když je mráz. Smrk máme za náma a teď klesáme po Červený značce přes Hubertku až do vás Libverda. Já jsem jí tam prostě fakt musela napředit celkově.
půjdu. Jsi slyšela, jak jsme měli dělat tady, když jsi tam jisteš. Takže prostě... Vrcholový výlet na smrk už je za náma a posilněny picou v lázních Liberda jsme už jenom za deště a za tmy došli do hejnic na vláček a jeli zpátky do tepla. A to je všechno z tohohle videa. Doufám, že se uvidíme u dalšího vlogu a ahoj.